Takže čau lidi, já bych vás přivítal do prvního dílu. A tohle to bude tutoriál, jak si udělat svůj vlastní server. Takže otevřeme si stránku Aternos, tu vám dám do popisku. Takže tady dáte Sync Up, tady se registrujete, že jo? Já už jsem registrovaný, pak dáte vlastně jenom. Pak dáte login. Se musím omluvit, já mám trošku manší internet, no. Zrovna jsem se stahoval, a ještě můžu stahovat. Tak, takže dáte svoje jméno, svoje heslo, přihlásíte se. Tak, pak dáte tu šipečku dolů. A vítá mě to tady. Takže, kdyby náhodou, tak tady je Files Plugins, to si domyslíte, že jo, to je normálně pluginy a to ostatní vás nemusí zajímat, to je jenom odhlásit, to ještě musíte vědět. A změněný passwordu, jakože toho hesla. Dáte My Servers. Tady máte Start, no a takové kraviny, Reinstall. Pak tady budete mít Stop, jo, jak si to zapnete. Tady si nastavíte, co chcete, že sloty, kolik chcete whitelist, jestli chcete, jaký chcete mod, jestli chcete pro premiumky, mají vaši kamarádi premium, všichni, anebo normální, tak Cracket, Barez jakože, Game Mode Survival, že jo, mod to je, co budete mít napsané u serveru. Tady máte difficulty, že jo, jak se tam budete mít, easy, normal, hard, PvP si ho chcete, command bloky, fly, animals, monsters. Tady máte konzoli, execute a log. Tady si dáte versions, to jsem nedělal, to je asi ty pluginy, no. Tady, kdybyste chtěli náhodou modpack, a jak si vyberete toto, tak musíte dát install a i tady install. Do Widewithu si přidáváte lidi, jestli si tam dáte, a do OPčka si přidáváte lidi. Takže tohle to bylo moje video, jak si udělat server na Minecraft. A to bude asi toto všechno, takže